představte si vaše buňky, buď je můžete vygooglit, nebo máte jakési povědomí, nebo máte biologické, zdravotnické vzdělání. Představte si buňky všude ve svém těle, biliony buněk. Každý autor to udává trošku jinak. V nich je jádro, v jádru je jaderko, tam máme genetickou informaci, ale taky v buňkách máme organely, které odpovídají orgánům, které máme my ve hmotném těle. Takže máme jakási buněčná jádra, buněčné plíce, ty mají také svoji genetickou informaci a tekutina, které to plave, má taky svoji genetickou informaci. Takže tam máme ty geny a na ty potřebujeme působit. Miluji se a přijímám se. Miluji se a odpouštím si. Odpouštím sobě, odpouštím tobě. Dík, že mi odpouštíš. Dík, že si odpouštím. Dík, že si odpouštíš. Vytvářejte láskyplné prostředí. Najděte něco, co opravdu milujete a v čem jste z bezpečí. S rostlinou nebo se zvířetem budete zřejmě v bezpečí všichni. Takže použijte jejich frekvenci, jejich energii na změnu chemismu. Pusťte tu lásku, soucit, vděk a pokoru do svých buněk, aby se vaše genetická informace mohla s dnešní frekvencí vyjadřovat jinak, aby docházelo k té proměně. A také oslovte pomocné a podporující bytosti.